Poručík Stillman? Jussie Sutternová. Běží mě. Mně taky, i to, že jsem tady. Znal jsem vašeho otce, byl jsem na pohřbu. Vše, co si pamatuju, byly čestné výstřely. Vystrašili mě a když si na to vzpomenu, asi se to nehodilo. Posaďte se. Jak se vám líbilo v Northeast? Bylo to fajn. No, asi víte, co jsem mluvil o vás a o seržantu Whiteovi. Ano. Mě nezajímá, co se mezi vámi stalo. Ne. Nechci tady žádné problémy. Já taky ne. Tak fajn. Šefe, já... Scotty Valens, detektiv Sutternová. Jsem Jussie. Aha, z Northeast? Ano. Slyšeli jsme, že přijedete. Gratuluju. Díky. Co ten trenér? Na té adrese nebyl, manželka ho vyhodila. Jdu za ním do práce. Vezmi Sutternovou sebou. Jo, jasně.